Zastav smrt okru začíná, 57,5 kg. Také pořád počíná to Dominik národním rekordu. Čekáme pořád. O 10 kg víc než u jeho prvního pokusu. Pokus je v pořádku. Mezi tím vedle Kristýna Kohouzová, 62,5 kg bench press. Protokol máme čínku připravenou. Beko zabír! Kristýna už začíná svůj pokus. Kristýna bez problému. 62,5 kg. Vidím Josef Sichý, 125 kg, národní rekord, je to v pořádku, Josef Sichý. Tramichov je druhý pokus na váze 40 kg a Sonja Zbrehová 125 kg na dřep. Okay.
jeden poslední pokus zatím zvládat všechny své váhy. Na dvojce Marek Kerry, Robert bude rychlejší. A Robert končí dnešní den v 9. platí do pokusu. Tomáš Kopečný, poslední pokus nezvládá. Rostěk Gregorek. Všechno v pořádku. Na první tak Petr Hrá, 220. Petr Hrá, Slovenská republika. Petr Popeč. Jak se na tom výrosti? Přijdu na první pokus na tuhle. A je to připravený. Dušan Ponce, 230. Rostě, 215, Kupíka. Jdeme na to! Na dvojku už míří Petr Herák, na jedničce Petr Keliar. Petra Keliara to vypadá dobře, 2-1 pro Petra. Jirka zvozil 155, vypadá, že bez problému. Rozhodčí se u stejného názoru. Yeah.
Vrčka. 110. Tolik může být celý světový rekord. Výborně. Ještě rozhodčí, je to tak? Sandra Hoza, 175 a 175 zasal český rekord. Teď máme čince ještě o 5 milionů. Budeme hodnotit.